Pepino, já nemůžu usnout. Můžeš mi říct nějakou pohádku? A jakou bys chtěl? O medvídkovi půl. Tak jo. Byla mrazivá a zasněžená neděle po Vánocích. Vlastně ne. Bylo to ještě před svátky. Kamarádi seděli společně u stolu a pochutnávali si na sušenkách. I když byly sušenky krásně křupavé a moc dobré, medvídek Pů dostal najednou chuť pobavit se na sněhu. Co abychom si šli ven trošku zadovádět, zeptal se kamarádů. Skvělý nápad, zahulákal tygr, vyrobíme si kluziště. Počkejte, zasmála se klokánice. Nemusíte vyrábět přímo kluziště, máme přece skvostnou klouzačku, tady za kopečkem. Můžeme se tam hned vypravit a trošku si zaklouzat. Jen je třeba se teplé obléknout. Tygr někde objevil prázdný džbánek a začal do něj ze všech sil foukat. Nadýchám do něj teplo a pak si ho přiložím k břichu, aby mi v tom strašném mrazu nebyla zima. Nakonec se k ním přidalo i slonisko. Za kratičko se ukázalo, že je slonisko na ledě nečekaně mrštné a rychlé, takže se všichni ohromně divili. Všichni kamarádi výskali, pískali a vesele se smáli. A když už se do sytosti najezdili v párech samostatně dopředu, dozadu, stranou, po kolenou i po břiše, řekl tygr. Pojďme si postavit sněhuláka. Všude byly celé hory sněhu a každou chvíli do něj někdo radostně skočil. Pak se všichni rozeběhli z kopečka a cestou dělali andělíčky. V takové chvíli vždycky tygr křičel hurá a měl proč. Byli to ty nejkrásnější andělíci na světě, i když popravdě řečeno ne všichni jako andělíčci vypadali. Jáčkův otisk vypadal jako půlměsíc přibitý na věži a otisk klokánka připomínal vesmírnou raketu. Po návratu všichni únavou sotva pletli nohama. To teda byl den, zamručel tygr. A začalo to přitom jako obyčejná procházka. Podívejte, klokánek už usnul, zašeptala klokánice. My už bychom měli taky jít spát. Zívla sova. Letím domů. Zvířátka se vrátila domů, až když se sníh stříbřitě leskl. V měsíčním svitu jejich sny byly plné her a zábavy a samozřejmě taky sněhuláků. A když nastalo ráno, vyskočilo prasátko z postele a hned se rozhodlo namalovat sněhuláka, který má oči jako korálky. Prasátko si nachystalo barvy, štětce, pastelky, barevný papír a nůžky a udělalo spoustu krásných obrázků. Pak je nalepilo do alba, vědělo totiž, že takhle na krásný den plný zábavy s kamarády na veselou koulovačku a na sněhuláka nikdy nezapomene. Tak, koukám, že Tomík usnul, doufám, že se mu pohádka líbila a já jdu taky spát. Dobrou noc, děti! A budeme moc rádi, když nám dáte lajčík a odběr.